No to teda, i Ne? ty máš A no, co ty takovou to ty. máš? To se ti líbí, že? Tak to je hustý. Takhle se partuje v 10 večer na ulici. No, no co ty to máš, miláčku, co to je? Je to přítelko, já blík, blík, blík. To z tebe bude nějaká party, dívka. No. Jak to se ty nespinkáš? No ty potřebuješ být na pártošce. Jasně, ještě mě tady pust hudbu nějakou, tetičko. No, mikrofon ti k tomu dám, můžeš tam zpívat. No, po teď nechtěj, abych zpívala, to je strašný, no. No ano. Ty chytáš ty světýlka. Ty chytáš ty světýlka. Tak ty jsi hustá. Ty jsi drsná, ano. No jasně, to je strašná sranda. To je co? Digina, to je světýlek. Líbí se ti to? Jo, líbí se ti to. No, já jsem z toho taky nadšená. No,